Fans TV, Slavie, Karviná, 5-1, kořádně, konečně pořádná kanonáda v Edenu. Pánové, jak jste si vychutnali dnešní zápas? Ale bylo to skvělý, po tom prvním gólu jsem byl zaskočený, ale jinak dobrý, jsem rád, že to dopadlo, jak dopadlo, no, rozstříleli jsme, nic jiného jsem nečekal. Syndrom Karviná prolomen a za Fejris je Iron Man. Chtěl jsem se zeptat na nejlepšího hráče utkání, takže kromě za Fejrise, kdo byl podle vás dneska vypíchnutelný jako top player dnešního zápasu? Mně se líbí Tyžany v poslední době, ten si to tam jako dobře hrotí v tom útoku. Dneska týmový výkon jako super, prostě asi dneska nevypíchnu jako konkrétního hráče, ale opravdu směrem dopředu, paráda, konečně to tam napadalo, takže celá jako ofenzíva za mě jednička nahoru. Ale dneska zase plný stadion, úžasná atmosféra, krásná kulturně společenská událost, nejlepší v Praze. Dokážete vypíchnout nějaký WTF OMG moment z dnešního zápasu jako z fanouškovského hlediska, něco třeba, co vám jako utkvělo v hlavě, co by stálo za komentář? Ale dneska skvělá spolupráce, že byly rodiny a děcka zapojený do chorea. Choreo krásný, nádherný, prostě vychováváme novou generaci, která se tady o to prostě bude starat. Skvělej proslov na stupínku ohledně mobilů při natáčení na severu, když jsou chorály, tu podepíšu krví, prostě tohle je paráda. Mně se líbil nový chorál, jsem za něj rád a dneska to bylo skvělý, báječná neděle. Kluci, jak se těšíte na Evropskou ligu, co říkáte na ten los a čekáte od Slavie postup? Z prvního koše soupeř na úrovni Ligy mistrů, nádhera, tam se asi nedalo jako šlápnout vedle. Myslím si, že pak už ten třetí, čtvrtý koš nám zase tak úplně jako do atraktivity nepřál, ale zase na druhou stranu můžeme tvrdit a i samotný jako realizák a hráči tvrdí, že postup je reálný, takže jenom natěšenost, opravdu. Já si myslím, že postoupíme, nepochybuji o tom, asi ne z prvního místa, a to skupina fajnová, hratelná, do Říma se moc těším, bude to skvělý. Hele, ještě se zeptám, když jsme měli kopat tu první pendu a vzal si toho Venca Jurečka, co jste čekali? Čekali jste, že toho fíka dá, nebo jak jste se jako cítili? Já jsem tam i viděl komunikaci s Tyžanem, že se ho Tyžany jako ptal, nebo že vlastně jako si to žádal taky. Tak je fajn, že tam jsou prostě hladoví vlci a že teda Jurečka jako kanonýr prostě si to vzal na sebe, prolomil to. A musím říct, že po tom neúspěchu v tom v Jablonci si myslím, že prostě prolomeno, hotovo, vyřízí, no a jedeme dál. Já tomu věřil. Hele, kluci, ještě se teda zeptám, když si nakousl ten nový chorál, co je váš nejoblíbenější slavistický chorál, co si nejradši jako zaspíváte s chutí? Já měl vždycky nejradši v našem srdci jedině Slavie, to už dneska moc na tribunách často slyšet není, ten jsem prostě zbožňoval, ale ten novej pražský prostě, že Praha je nejhezčí město na světě, to je srdcovka prostě, přesně tak. Jak to máš ty? Já mám nejradši všechny, kde se nadával na Spartu a zbytek je jedno, ale ty nový jsou povedený, zpěvný, fajnový. Ale když už teda jsme vyslovili to ošklivé slovo Rudá bída, až bude hrát Rudá bída z Rangers, jako dovedete si představit, že budete někomu z těch dvou fandit, nebo jako co si budete od toho zápasu jako přát, nebo bude vám to úplně jedno, jak se k tomu budete stavět? Já jako nesnáším takový ty hemzy, ty vole, že přeju českým týmům v Evropě, prostě jako to nejde prostě Spartě přát jakkoliv, takže budu si na ten zápas, pokud nějaká možnost, nebo nebudeme hrát, mi nekrejce to, což nejde, dívat se budu, ale prostě jako absolutně nezaujatý divák, absolutně mě to nezajímá prostě. Já to mám stejně jako Jirka taky, vyloženě nepřeju ani jednomu, takže kouknu se a uvidíme, jak to dopadne. Jasný. Kluci, díky moc za rozhovor, mějte se fajn, přežijte nějak repripauzu prašivou a vidíme se, jestli se nemýlím, tak na derby. Což je příští domácí zápas tady v Edenu. Smrt Spartě! Smrt Spartě! Je to hrdina!